Dobrý den, zdravím všechny příznivce skoku na lyžích. Já jsem Štěpánka Ptáčková, tady je Kája Indráčková a Verča Jenčová. Zdravím. A společně reprezentujeme Českou republiku právě v tomhle sportu. A chtěli bychom vám představit novou hru, tematizující náš sport, skoky na lyžích. Je velmi zajímavá, velmi rozsáhlá, společně jsme si ji zahráli a musíme říct, že jsme se velmi pobavili. Takže teď bych vám tady ráda ve stručnosti představila, jak hra funguje. Na začátku si pustíme každý z nás, každý z hráčů si pustí skokana. A na základě vzdálenosti, kterou nám ukazuje tady váleček, tak určíme pořadí výběru hracích karet. To znamená, jak kdybych vyhrála, tak si tady vyberu třeba pandu volíka a vím, že on má určité predispozice, co se psychiky, rychlosti, techniky a tak dále týče. Takže když už jste si vybrali kartu skokana, tak přicházíte na výběr vlajky, za jakou národnost chcete skákat, tak já se vezmu třeba za Česko. A dále se losuje, na jakém můstku se bude skákat. A ve finální verzi tyhle kartičky jsou jednostranné, zamíchají se, horní se otočí. Tak řekněme, že to bude teda Japonsko. A tahle ta se takhle zarazí na ten můstek a to nám označuje, kde se skáče. A na základě toho pak budou zvýhodnění domácí skokané lepším bodovým ohodnocením. A poté se ještě náhodně vybere velikost můstku tím, že otočíme vrchní kartu a teď bychom závodili na můstku K90. Jakmile jsme vybrali, kde se bude skákat, za koho a na jakém můstku, tak se můžeme vrhnout na samotný trénink. Na základě různých predispozic odlišných skokanů můžeme zlepšovat jednotlivé tréninkové schopnosti, což se děje ve v podstatě specializovaných místnostech, posilovnách. A proto my si můžeme vybrat, kterou schopnost chceme zlepšovat. Tím získáváme body tady na těchto tabulkách, ale ztrácíme tím čas. A tím, jak ztrácíme čas, tak se postupně blížíme ke dni závodu. A jakmile se dostaneme do 7. dne, tak se můžeme vrhnout na můstek. A než začne závod, tak si spočteme body, které jsme natrénovali. A to si pak najdeme odpovídající, co jsou tady. A teda je to podle toho musku, jsou různé, najdeme si to a když jsme si to našli, tak pak kdyby jsme měli tu národnost stejnou, jako je můstek, na kterým se skáče, tak tam jsou další jako takové plusové body, to vás vlastně jako fanoušci podpoří a tím se vám ukáže tady vždycky napsáno, na jakém můstku se kolik jako přičítá, vlastně těch metrů přímo. Když se to tam přidáte a už se může přejít ke skoku. Takže abyste si takhle namáhavě nemuseli pamatovat všechny ty body, co jste už jako nazbírali zatím na ten natrénovaný skok, tak si to můžete tady zapsat takhle na papírek. A kdybyste vlastně na počty nestačili, nebo vám se to prostě nechtěl počítat, tak tady je taková mini kalkulačka. Tak a teď přejdeme konečně k samotnému skoku. Tak a teď konečně skáčem. A do konečného bodového ohodnocení se počítají jak body, co jsme získali tady, tak body, které nám ukáže takzvaný náhodnostní faktor, což je třeba vítr nebo aktuální psychické rozpoložení skokana a tak dál. Tady nám to teď ukazuje plus jeden bod. Takže všechny tyhle ty věci my si zapíšeme do bodového archu. A do konečného hodnocení skoku se zapíše kromě bodů získaných v tréninku a tak dál, také to, kam skokan dojel. To znamená, tady máme různá bodová pásma. Vidíme, že skokan dojel zhruba mezi 6. a 7. To znamená, že si zapíšeme 6 bodů. Dole je zakomponovaná i možnost pádu, to znamená, kdyby se to třeba nepovedlo a skokan by nedojel do bodového hřiště, tak nezíská v podstatě žádné body za ten dojezd, ale má i jinou možnost, jak získat body za styl, a to jsou tyto kartičky, které vlastně připomínají normální bodové hodnocení, se kterým jsme seznámeni ze skoku na lyžích, to znamená je to nějakých 14 až 20 bodů.
body za styl fungují tak, že se hráči rozdá takhle 5 karet, jako 5 rozhodčí, že je. On se na ně nedívá, tady se vyloží dalších 5 karet, takto. A potom, co se otočí hodiny, které 30 vteřin tedy tam odsypává, tak se snaží hráč najít co nejlepší schodu čísel. Každá karta se schoduje, aby měl co nejvíc bodů za to získal. A po vyložení těch karet se nejvyšší a nejnižší hodnota škrtá, jako to je reálně při závodech. A pak se teda ty tři zbylé karty sečtou a body se zapíšou na papíre. Poté společně sečteme všechny body a vítěz získá jednu z trofejí, jako například tady. Takže poté, co se sečtou všechny body v záznamovém archu, získá vítěz tady ten pohár nebo jiný. A ten, kdo je na druhém místě, tak získá stříbrnou medaili a na třetím místě bronzovou medaili. No a na základě toho můžeme sčítat body za jednotlivá kola, protože vítěz má 100 bodů. Ten, kdo je druhý, tak má 80 bodů a ten na třetím místě má 60 bodů. Takže mně se tahle hra strašně moc líbila. Je to prostě hra o skoku na lyžích, takže to je fantastický a je moc krásně graficky zpracovaná. Mně se zase líbilo, jak je hra komplexní, zahrnuje veškeré různé faktory, jak je to vlastně ve skoku. Že nejde jenom o to, jak člověk trénuje v posilovně, i záleží na tom, jak je na tom psychicky a na vnějších neovlivnitelných faktorech. A osobně teda mám takovou oblíbenou věc a to je tahle figurka, která je podle mě úplně úžasná.